Zdravím dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v F1 2021 za Tatra F1 tým. Máme rozjetou třetí sezónu a po počátečních problémech a neúspěších, kdy jsme nedokončili ani jeden z prvních dvou závodů, se začíná doufejme blízkat trošičku na lepší časy, ale lepší časy v uvozovkách, protože nás čeká velká cena Monaka a to je extrémně náročný závod, možná ten úplně nejnáročnější z celé sezóny. Takže bude to velká výzva, velká zkouška, kvalifikace bude velice důležitá, musíme se připravit a doufejme, že to zvládneme. Všechny vás tady vítám, díky předem za pozornost, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu prosím like, díky každému. No a máme před sebou spoustu práce, tak se pojďme do toho rovnou vrhnout. Co se týče aktivit, vidíte, že tady opravdu nebude náš tým zahálet. A když se podíváte konkrétně, tak vidíme, že 14 volných dnů, bohužel jeden den nezužitkujeme, ale vyšlo nám to takto. Čili aktivity zaměřené na team building, takže posílí se morálka všech oddělení a dost výrazně se posílí morálka oddělení Aera, které tady má dokonce 3 aktivity, které jim zvednou morálku. Takže fajn, nějaké ty bodíky jezdecké i týmové slávy, troška těch vývojových bodů, takže to je určitě fajn. Máme také ale dost vývojových bodů a měli bychom se na to vrhnout, ale ještě předtím bych dal dodělat oddělení továrny, co se spolehlivosti týče, také na spec 3 úroveň. Je to 10-milionová investice, ale věřím a doufám, že do poloviny sezóny, kdy budeme muset vyjednávat s Norrisem, stihneme našetřit a došetřit ty peníze, které teď investujeme, a budeme moci Norrise podepsat a prodloužit s ním kontrakt. Takže pojďme to tady zaplatit. Pracuje se nám na tom, snad to bude co nejrychleji hotovo a odemknou se nám potom další upgradey. No a teď pojďme na ty vývojové body. Tady vidíte, že v tom pomyslném výkonnostním žebříčku jsme na druhém místě. Je to tam ale dost vyrovnané. Pojďme tedy investovat. Pojďme se mrknout, kam bychom co mohli fouknout, kde máme jakou slevu případně. Nějakou solidní. Už tady těch upgradeů tolik není a slevy relativně bídné. Aero už je téměř v háji. Ale možná bychom měli využít toho, že mají tak dobrou morálku a že bude jako malá šance na selhání toho upgradeu. Takže asi to tam fouknem. A navíc, jak vidíte, měli bychom to stihnout do Monaka. Máme teďka opravdu dost času, pouze 11% šance na selhání, tak se vsadím, že to selže. Takže pojďme to tam fouknout a mohli bychom mít top aero v celém startovním poli, pokud to úspěšně dokončíme a neselže to a ostatní nás nedoženou mezi tím. 617 bodíků, podívám se, jestli tu mám něco ještě levnějšího a myslím si, že tady máme také už všechno, co jsme mohli odemknout, odemčeno, takže to máme také. Počkáme si, ještě nám přijdou během těch dvou týdnů nějaké ty finance a vývojové body. Teď jsme ale vyčerpali vše, co jsme mohli. Tady je pohled na celkové pořadí. Verstappen před Hamiltonem, před Norrisem. 4. Perez, 5. Gasly, pro mě 9. místo. Tatrovka 3. v poháru konstruktérů, Red Bull na čele. Mercedes 2. Ferrari nám dýchá na záda. Tady vidíte zbytek jezdeckého pořadí. Celá řada jezdců ještě bez bodu, ale věřím, že to se asi brzy změní. 10-9, moje rivalita s Valtteri Bottasem. 5 závodů do konce, takže ještě máme spoustu času na nějaké souboje. Také jste mi psali, abych udělal nějaký speciální vzhled vozu. Třeba pro velkou cenu Monaka, jako takovou specialitku na jeden závod jenom. Bohužel jsem to nestihl, tak jsem udělal alespoň drobnou úpravu na helmě pro velkou cenu Monaka. Nic extra šíleného, akorát ta číslovka na hlavě nebude matnou normální modrou, ale bude takovou perleťovou, jiskřivou, třpitivou, metalizovanou barvou. Takže jenom drobná změna, drobný detail. A teď už se pojďme posunout dále, na nic jsem doufejme nezapomněl. A měli bychom mít postupně vše hotovo. Ještě to vždycky stopnu, jakmile dostaneme nějaký nášup bodů a financí, abychom se když tak podívali, jakže jsme na tom. Ne, ještě nemáme ten spec 3 upgrade, ale máme 200 bodů a myslím si, že v oddělení motoru tam myslím byly ještě nějaké levnější, kde máme slevy solidní. Ne, tohle už jsou všechno také drahé záležitosti, takže já myslím, že to můžeme sunout dále. Tady je nějaká ta tisková konference, upgrade aerodynamiky neselhal naštěstí, další bonus morálky a
opět tradičně nějaká událost v... Spousta jakoby médií začíná reportovat, že Norris je takový trošku rozptýlený a jakoby vzdálený od týmu v nějakých tiskových konferencích. Tohle samozřejmě zhorší náš týmový image a chceme zajistit, že Norris nemá žádné problémy. Jak k tomu chcete přistoupit? Promluvit si s jezdcem? 750 vývojových bodů nás to bude stát, ale zlepší se mu fokus. A neudělat nic, fokus půjde dolů. Jestli na to ty body mám, tak to musím udělat, protože ten fokus, kdyby měl nějak výrazně spadnout, zabředneme zase do situace, jako byla s Masou, nemůžeme si to dovolit, takže pojďme si s ním promluvit, vyřešit s ním jakékoliv problémy a doufejme, že to bude v pořádku a bude připraven maximálně na další závod. Takže 226 bodíků, za to už si nic nepořídíme, můžeme ty tady vše docvaknout. No a tady vidíme počasí, vypadá to nadějně, déšť pouze v druhé části tréninku, kvalifikace i závod by měla být bez problému, pojďme si to ale pro jistotu zkontrolovat. A ne, tady ne, tady. Tak co říká Jeff? No, poměrně vysoká šance na déšť, především v kvalifikaci, ale asi nic nekapne a závod už by měl být sice takový jakoby polojasný, částečně zataženo, ale nic extra, takže asi by pršet nemělo. Tak dámy a pánové, toto je opravdu divné, toto už je trošku divné, přece jenom máme za sebou už 4 závody, blíží se 5. a Williams, Alfa Tauri, Alfa Romeo, Haas za celou sezónu nemají ještě ani jeden jediný upgrade vozu. Je tady kvalifikace, potřebujeme tady uspět, minimálně se dostat do Q3 je jednoznačný cíl a základ a pak se uvidí. Pršet by nemělo, takže jdeme do akce. Natěsno, kolem posledních bariér, DRS sklopeno, první pokus, bude 14. místo. Zlepšení, mírné, ale mohlo by stačit. A nebo taky ne. Pojď. Jestli ani tohle nebude stačit, tak už to více nedám. 10. místo. Tak tady je výsledné pořadí Q1, Verstappen na čele, to nás ale úplně nezajímá. Hlavní je, že postupujeme do Q2, Norris z 10. místa, já z 13. místa, takže ani mě, ani Landovi to tady příliš nejde, i když v tréninku to vypadalo nadějně. Ale věřím, že Lando to tam v Q2 ještě někde rubne a bude vysoko. Já budu mít co dělat, abych se dostal do závěrečné části kvalifikace. To Monaco je letos extrémně náročné, to je samozřejmě od jak živa náročná trata, vždy tady se jezdilo velice nepříjemně, ale Q1 2021 je to, mi připadá o 10 úrovní větší peklo než ve 2020, ale nevzdáváme se. Tady odpadlíci, kteří končí, pro ně to bude těžké, no a my teď musíme zabojovat v Q2. A navíc máme ještě nějaký problém. Něco s palivovým systémem, 3 minutky se budou provádět opravy, tak doufujeme, že potom už to bude v pořádku. Tak první pokus. V Q2 by mohl naznačit 11. místo. Pojď. Guan Yu Zhou přede mnou. Teď už za mnou. Já jsem to tušil, já jsem to říkal. Norris vytáhl naprosto šílené kolo, ale nebyl sám. Vteřinku, možná dvě před koncem kvalifikace, jsem byl stále téměř na špici. A lusknutím prstu všichni zajeli nějaké neskutečné časy. A propadl jsem se na 12. pozici, zatímco Norris nějakým zázrakem nadělil půl vteřiny druhému Verstappenovi. Absolutně neuvěřitelné tady v Monaku. Pro nás to bude teďka docela záhul. Start z 12. příčky do závodu tady v Monaku není ideální. Uvidíme, co Norris v třetí části kvalifikace. Držme mu palce. Společně se mnou končí také Ocon, oba Aston Martiny a obě Alfa Tauri. Formula One returns to Monte Carlo once again today, home to the world famous Monte Carlo Casino, first opened in 1863. And of course, a certain road race, first held here in 1929. There's no greater an occasion, no more valuable a win than the Monaco Grand Prix. The prestigious Circuit de Monaco then, it's not all that dissimilar today to the layout that made its debut almost a century ago.
It's 2 miles and 19 corners through the streets of Monte Carlo. And although the average lap speed of around 93 miles per hour is the lowest of the season, the tiny margins for error make it the natural habitat of the safety car. It's race day yet again, and joining me for a chat. Tak je to tady. Je to tady. A co to vidím za formuli na první pozici? Tak máme tady spoiler. Norris dokázal zopakovat fantastický výkon z Q2 i v Q3. A dovést Tatrovku na pole position, tak už máme oba po jedné pole position v sezóně. Mně tady ta kvalifikace nevyšla zrovna tady bychom potřebovali. Kvalifikaci co nejlepší, uvidíme, jestli už nepřijdou nějaké penalizace pomaličku, polehoučku. Norris tady pole position, Verstappen druhý. Za nimi potom druhá řada, tam bude asi Hamilton. Je tam Perez a Gasly. Skvělé čtvrté místo, Leclerc pátý, Bottas šestý, Hamilton sedmý. A to bez penalizace, Alpiny deváté, desáté místo. Pro mě nakonec příčka jedenáctá, takže někdo tam penalizaci přece jenom schytal. Tsunoda, Giotto, 15-16, Carlos Sainz je ten jezdec, který musel klesnout pořadím dolů. No a tady už Latifi, Giovinazzi, Mazepin a Schumacher tentokrát na poslední pozici, ale s lepším časem, takže asi on měl penalizaci, jestli jsem viděl dobře. No a... No nebude to snadné. Poměrně zataženo, ale to jsme si říkali, že by mělo být po celý závod, pršet by ale nemělo. Měli bychom zvládnout jednozastávkový pitstop, což je v Monaku velice důležité. A měli bychom ho údajně zvládnout s použitím měkčích sad. Čili až 27 kol údajně bychom měli zvládnout na té žluté sadě. Nevím, jestli tomu úplně můžu věřit. Ale asi bychom se měli snažit na první stint možná dát tu žlutou a potom vletět na závěr ještě na červenou. Myslím si, že to takto uděláme, jak to máme doporučeno. Takže pojďme zvolit tedy tuto strategii a jinak myslím, je vše připraveno a můžeme na to rovnou vletět. Takže držte palce, jde se do akce. Červená světla se rozsvěcují, pořádný mix strategií, bílá, červená i žluté vidím u jezdců kolem. A je to tady, závod odstartován, velká cena Monaka je v plném proudu, pokusím se dostat dopředu, co nejvíce to bude možné. Bacha, tady na vnitřku dát si dostatek prostoru, ať se tam nesešrotujeme. Dostal jsem se před další jezdce, kteří jako já mají buď žlutou nebo bílou sadu. Přede mnou jsou jezdci na červených, ale tady v Monaku v úvodu by to nemuselo být problém. Uvidíme, kdy a jak se to případně začne trhat. Tady se nám to zaštosovalo, většinou tady bývají žluté vlajky a už je to tady, ani jsem to nedořekl a už to tam naskakuje. Takže nějaký drobný ťukanec tam asi byl. Tady pozor a pojďme si okamžitě pomoct s baterií, budeme ji tady hodně potřebovat, pokud se máme udržet za jezdci před námi. Jsme v top 10. Přede mnou Alonso. Je tam také Ricardo s jeho McLarenem. Tam už by měli být všechno borci na červených pneumatikách. Pojďme se držet. Uvidíme, jestli se tady někdo pokusí jedna, dvě zastávky, tady to se mnou pěkně škublo a omlátili mi o držku všechny ty infocedule. Jak jsem projel blízko té bariéry. Tak to mě snad pořádně probudilo. A nabudilo. Držme se Fernanda. Před ním se ale začíná tvořit mezera. Bude to záhul tento stint na těch žlutých pneumatikách. Počítám s tím, ale potom bychom zase naopak měli mít velkou výhodu. A je dost pravděpodobné, že ostatní budou přizouvat z červených na bílé. A my v závěru bychom měli potom červené. Takže to by byl velký rozdíl. Ale musíme přežít tento první stint. Pokud možno s co nejlepším tempem, teďka tam se Alonsovi zakouřilo krátce odvozu, už jsem si říkal, jestli nemá nějakou technickou poruchu a nezačne mu to blafat pořádně. Budeme mít dispozici DRS-ko od tohoto kola,
Víme dobře, že v Monaku moc nepomáhá. Musíte mít vše připraveno úplně perfektně. Tady jsem se pokusil... Škoda. Doufal jsem, že tam budu mít prostor, abych se tam Alonsovi vecpal, než se stihne jakoby vrátit zpátky. Ale nevyšlo to. Zatím je tady přede mnou stále Ocon, Lungard ztrácejí. Těm jsme trošku poodstoupili. Norris stále na čele drží první místo. Tady samozřejmě v Monaku, i kdybychom nakrásně neměli vítězné tempo, tak Norris by to tam mohl ubránit a ubetonovat, ale viděli jsme, že tady dokáže jet velice rychle a předvedl nám to v Q2 i v Q3. Takže velké naděje si můžeme dávat, ale já bych se chtěl také propracovat kupředu, ať už strategii nebo přímo na trati. Dám do toho všechno. Zatím to nevypadá, že by se tady kdo ví jak předjíždělo nějak extrémně, což je klasika na Monaco a tak to tady prostě chodí. Ohu, to bylo natěsno. Málem jsem byl v Alonsovi. DRS-ko sklopeno, baterie, slipstream, ale strašně kratoučká novinka a na útok to nebude. Nestačí to, že jste strašně blízko za jezdcem, musíte být extrémně blízko za ním. Úplně doslova nalepení, jestli máte mít šanci, tady se dále dá ovšem útočit a zkusím to tam poslat, tam se už nevlezeme dva. Teď to bylo blízko, tohle je druhá a asi jediná taková kloudnější možnost, další, kde se dá pokusit o předjetí, a kde už mi to v minulosti párkrát vyšlo. Alonso si to ale bude hlídat teďka. Bohužel mě teďka špuntuje a toho využili jestli přede mnou a zdrhají. Ty vole! Tady nechcete bojovat v tom kopci. Tady už nemám šanci znovu zaútočit jako v předchozím případě. Stále jsem nalepený na Alonso, ale není kudy. Já teď ale potřebuji nezničit ty pneumatiky, takže pět s rozumem trošku taky. Pokud ta strategie má vyjít. Ohoho, to bylo opět natěsno. Ale tady drobný prokus a jste bez šance na útok, takže ani tentokrát nic. Tam kolikrát by mezi nás člověk ani papír nestrčil, jak blízko jsme za sebou. Já mám naštěstí klid, že tam Ocon to tam na bílých pneumatikách pěkně špuntuje a můžeme být v klidu, co se týče útoků zezadu, ale chtělo by to se dostat před Alonso. Alonso probrzdil tady, budu tady mít lepší výjezd, musím to tam zkusit už podržet. Místo jsem mu tam nechal, teď se tady ale nevlezeme. Mám to. Jsem před ním. Tak tohle bylo pekelné. Doufám, že tam nedošlo k nějakému poškození. Myslím, že jsme se neťukli, něco jsem lehce cítil. Pojďme se podívat. A vypadá to, že snad v pohodě. Takže máme Alonso, uvidíme, jestli se mi povede teďka jet trošičku lépe, trošičku rychlejším tempem, když budu mít před sebou volno. Nebo naopak Alonso bude dotírat. Téměř 5 sekund nebo 5 sekund už ztráty, ne, jste přede mnou. Jsou tady boxy, první, Fernando Alonso. Ten už neměl tempo na těch červených pneumatikách a míří k pitstopu, přezouvá na žluté pneumatiky. Uvidíme co ostatní. A důležitá bude strategie pro Norrise, který je stále na první pozici.
musí ten pitstop zvládnout skvěle. Alonso měl normální pitstop, že neprobíhaly tam žádné opravy, takže nedošlo tam k nějakému poškození v tom našem souboji. Byl to plánovaný normální pitstop pro Fernanda. Už to tady máme. Norris v boxech. Uvidíme, kde se vynoří. Jak velký měli náskok. No ideálně, aby vyjel z boxu ještě přede mnou, abychom se tam nějak nebrzdili. Myslím si, že to bude asi bez problému, i když to bude možná natěsno. Myslím, že vyjeli za mnou. Je to tak. Udržel si to ale před Verstappenem, takže to je důležité, ale uvidíme, co někteří, kteří se pokusí o nějaký overcut. Určitě nejeli do boxu, všichni předpokládáme, já budu muset Norris se nějakým způsobem pustit. Tak ale, abych nestratil pozici vůči Verstappenovi. A to bych mohlo Norrisovi a celému týmu výrazně pomoci. Protože já mám ještě pit stop daleko. Teď už si to musím hlídat, Norrisu, že sekundu a půl za mnou. My spolu teďka nebojujeme, máme odlišné strategie. Norris nazul žluté z červených. Buď se bude pokoušet o zastávky a někteří další s ním. A nebo už si na to věří, že to zvládnou do cíle. Kdyby to chtělo, aby tam bylo trošku jakoby prostoru mezi Norrisem a Verstappenem, abychom tam měli nějaký rozumný čas a prostor to udělat. Co tam další pistopy, teďka ho nesmím nijak zbrzdit, protože teď tam bude důležitý Hamilton, nebo kdo tam je, Perez. Takže teďka na rovince, padej, jeď. Tak. A jak to bude vypadat po pitstopu? Bottas zůstává ještě na trati, to je masivní overcut, stále první na těch prvních červených pneumatikách. Verstappen, Perez za Norrisem. No a teďka Moldo drž a nikoho nepouštěj. Teďka to musím držet. I když Norris bude rychlý. Teda Norris bude samozřejmě rychlý, Perez bude za mnou rychlý. Ouch, to tam pořádně škrtl Norris. A ten vyvýšený obrubník, mě to teďka škublo. Ještě musím zůstat na trati, ty vole, teprve 13. kolo. Mně se zdá, že už jedu 100 hodin. Tady v tom Monaku to vždycky neutíká nikdy vůbec. Bottas jde tady do boxu. V tomto kole, ten se propadne hlouběji. Takže momentálně dvě Tatry před dvěma Red Bulli, ale já jsem na jiné strategii, takže... Kdo ví, jak si teď stojíme celkově a Perez už mi dýchá na záda, ne, Verstappen už mi dýchá za záda. Co tu melu? Verstappen má i nejrychlejší kolo aktuálně, Norris už mi poodjel o dvě vteřiny na těch čerstvých pneumatikách. Ale to v tuhle chvíli vůbec není problém. To je jedině dobře, když si získá trošku náskoku nějakého bezpečného. No a tady zajímavá situace, dámy a pánové. Blížíme se k jezdci okolo, je to Šumi. S Haasem. Kterého dojíždíme pěkně rychle už okolo. Norris poodjel na 8 vteřin. To není ještě úplně bezpečný rozestup, ale solidní a tady už se Šumi mu modrou vlajkou vlaje, nicméně tady se bude těžko pouštět někde, takže až někde v tunelu. Snad se nebude pokoušet tady někde pouštět v těchto místech. Pojďme. No, nejsem za ním tak blízko, to by mohl být ještě docela zmatek. Dobrý, Šumi pustil mě a Verstappen to nestihne ještě před zatáčkou. Teďka musím zdrhat, budou tam ještě nějací další jezdci okolo, ty vole, teďka jsem čuměl, kde nemám a jsou tu žluté vlajky. Jsou tu žluté vlajky, něco se tam odehrálo. Dost pravděpodobně možná Schumacher okolo zpět tam udělal nějaké zmatky. Mě to tady škublo. Okamžitě Verstappen s Perezem zpět nalepený na mě. O, a teďka útočí s DRSkem, bude to tam posílat. Ještě zkusím s pomocí baterie vystřelit se zatáčky lépe. Ty vole, málem kontakt. Bacha taky na Pereze. To bylo o milimetry. Tak Verstappen to přece jenom dokázal, pořád se nám tady vlaje modrými vlajkami.
Nevím, jestli je tam ještě šumy někde zamotaný. A pozor, to vypadá špatně. Perez DRS-kem útočí. Zvládl jsem to. Teď tam bude chtít útočit Gasly na Pereze, takže budu mít chviličku klidu. No jsem zvědavý, co ti jezdci kolem mě a přede mnou vymyslí, protože to zavání tím, že se budou pokoušet jedna dva pitstopy. Norris si nal trošku náskok díky mé pomoci, takže i kdyby jel na dva pitstopy, tak by to pro něj mohlo být dobrý. Pozor na to, Giovinazzi nám tady vyjíždí z boxu, ten je okolo zpátky a to bude problém trošku. Ty vole. Dupl tam z ničeho nic na brzdu, já jsem myslel, že nějak pomaličku zvolní. Ale obešlo se to asi bez problému. Myslím, že když už viděl, v jaké je situaci, takže mohl z toho boxu vyjet trošku zvolněji. No a tady se blížíme k Mazepinovi. Ale blížíme se k němu v dobrém místě. Na cílovce by to neměl být snad problém. Tady masivní spin. Ale Latifi tady vyjíždí do dráhy Perezovi, který se mě snažil přivíždět. Vyjel tam z boxu. Mazepina jsem nepředjel tam, kde jsem si myslel, že přijedu. Nevím, jak to tam mezi nimi dopadlo. Jestli se tam nějak trošku střetli Perez s tím, kdo vyjížděl z boxu, protože on se mě zprava snažil předjet a na pravé straně se tam zjevil jezdec, takže tam nebylo kudy. Perez je stále za mnou, ale uvidíme, jestli nemá náhodou nějaké poškození. Norris už poodjel o 22 vteřin. Verstappen o 12. To už pomaličku bude na to, aby stihli i druhý pitstop a vyjeli přede mnou. Minimálně v Norrisově případě to tak vypadá. No a já budu za chvíli pomalu také stavět. Mazepin teďka hledá solidní tempo, protože už jsem za ním nějakou dobu a pořád se nemůžu přiblížit natolik, aby mě musel pustit pod modrýma vlajkama. A Perez v boxech tam musel dojít k nějakému poškození. Při té snaze mě předjet, když tam asi narazil do toho jezdce, který vyjížděl z boxu a nějak si tím poškodil křídlo, a nebo už je to normálně plánovaný druhý pitstop. Tak to uvidíme. Gasly se tam probil tím pádem kupředu, za ním Bottas na páté pozici. Ještě by to chtělo chvíli vydržet. Díky za info. Já myslím, že Norris už má relativně dostatečně bezpečné okno, aby se vrátil po pitstopu přede mnou, pokud skutečně budou chtít jít na dvě zastávky. To jsem zvědav opravdu. Mezitím už tady na mě dotírá Gasly. Perez přebírá nejrychlejší kolo. A já se budu blížit k boxům také. Rád se zbavím těchhle světých žlutých už. Těším se na červené, navíc s lehkým vozem, kdy už toho paliva ve voze nebude tolik na ten závěrečný stint. Uvidíme, kde bych se vynořil, jak to bude vypadat, co se ještě semele. Zatím pokračují všichni jezdci, neměli jsme tady ani safety car. No, myslím si, že Gasly mu s Bottasem spadne kámen ze srdce a pořádně si ho dechnou, protože mířím do boxu. Ve své první a doufejme poslední zastávce budeme přezouvat na červené pneumatiky. Lundgaard 7, Leclerc 8. Před nimi to asi nestihneme. Jsou na žlutých, těžko říct, jestli ještě ze startu nebo už přezouvali nějakým způsobem. Zastávka hotová a propadám se. Guan Yu Zhou také v boxech, Russell na bílých pneumatikách. Vyjíždím na 12. pozici, přede mnou Perez, Sainz na žlutých pneumatikách. No, tak teď uvidíme. Jednak jaké budeme mít tempo na těch červených. Wow, ty vole, to vypadá, že to pojede parádně, alespoň v prvních pár kol krásně to drží. A bude potřeba toho využít, nicméně netušíme stále, jak to bude strategicky, protože to vypadalo prostě na to,
že bychom tu měli mít. U některých je sudy zastávky. Pokud by se to však nestalo, tak by to mohl být ještě problém. Ale bojujeme, svištíme, myslím si, že snad brzy bychom měli dotáhnout dvojici Sainz Perez. Zhruba 5 vteřin, ale teďka mám čerstvé nejměkčí pneumatiky a tempo by mělo být zběsilé, ale nepřehánět to. Mohl bych si možná připsat i nejrychlejší kolo třeba. To má momentálně Perez. A získal ho na čerstvých pneumatikách, jakmile přezula v boxech je Lundgaard. Takže ten se dostává dozadu. Jedna příčka pro mě. Stále ale mimo body. 10 kol před cílem. Opět tu máme Tonska, kterého už jsem jednou okolo předjížděl, ale tím, že jsem byl v boxech, tak jsem se propadl zase za něj. Norris ani nikdo ze špice v boxech zatím ještě nebyli. A už se pomalu blíží situace, kdy asi ani nepojedou, pokud nezajedou v nejbližších kolech a tady se nám to začíná nějak štosovat. Tady dojíždím, ty vole! Giovinazzi, Latifi, Perez, hromada jezdců okolo Mazepin se tam snaží pouštět a teďka se to celé zdrclo úplně. Nikdo neví kudy jak uhnout. Myslím, že Perez toho dokázal zužitkovat nejlépe, teďka jsem se tady naštěstí dostal dopředu, už tě opatrně. Tak to byl masakr, takový vláček okolistů s modrýma vlajkama. No a stál jsem. Nicméně to vypadá na souboj na trati. Nikoli souboj strategický. No blížím se. Jenomže jedna věc je se přiblížit a druhá věc je dostat se kupředu, protože v Monaku je to s tím předjížděním šílené. Přesto tady budu mít výhodu pneumatika na výjezdech z zatáček. V některých těch místech by to mohlo stačit na nějaký útok. Tady třeba při tom šplhání do kopce, nebo za chvíli je další příležitost. Problém je ale Sainz, který tam teďka zavází a poskytuje Perezovi DRS. Ještě jsem to probrzdil trošku. Ještě tam je nějaký další jezdec. Či celá skupinka možná. Teď už myslím do boxu nikdo nepojede, tak to pozdě. Pokud by nebyl třeba safety car nebo něco, tak si myslím, že už do boxu nikdo nepojede. A na jednu stranu mě to samozřejmě mrzí, na druhou stranu jsem rád, protože tady mnohdy se stávalo, že tady soupeři jezdili na dvouzástavkovou strategii, nebo se o ní snažili a pak tady často jsme mohli vidět úplně extrémní výsledky. A vždycky ta špice byla úplně vzadu ve výsledcích a ti jezdci ze spodu díky jednozástavkové strategii byli vepředu. A bylo to jako trošku nereálné. Takže na jednu stranu jsem rád, že to tentokrát vypadá trošku reálně, i na druhou stranu jsem třeba doufal, že alespoň pár se jich o to pokusí a mohl bych se dostat před ně. Teď si to však budeme muset vybojovat na trati. Ale jo, samozřejmě. Teďka mě ale nechej v klidu. Jestli to má víc. Potřebuju maximální soustředění, tyhle už mě to vynáší, ale ty pneumatiky už jsem si jel asi. No, začínám teď ztrácet tempo. Nevím, co se děje, připadá mi, jak bych měl už jakoby přehřáté a sjeté ty pneumatiky o hodně rychleji, než jsem čekal. Nebo snad nějaké poškození nebo něco, protože ty vole, to vypadá, že to levá část křídla, že je v jiné barvě než zbytek, že tam je asi nějaké drobné poškození. Je to takové nedotáčivé, takže to asi není úplně pneumatikama, ale netuším, kde k tomu poškození došlo, to musí být někdy teďka v posledních kolech. A nejsem si vědom žádného ťukance nebo dotyku se jezdí nebo s jiným jezdcem, ale ovlivňuje to mé tempo úplně extrémním způsobem i takto mírné poškození. Jenomže do boxu to jet vyměnit nemůžu. Protože to by mě stálo mnohem více pozic. Nicméně jsem mimo body i tak. Tohle bohužel nedopadne úplně úžasně pro nás. Respektive pro mě, pro nás jako tým by snad mohlo. Tohle byl závod, kdy jsme jeli vyloženě na Norrise a pomohl jsem mu, jak jsem mohl.
a musí to zužitkovat, nesmí přijít nějaké technické problémy a byl by to další fantastický výsledek pro nás. Tam už v podstatě po kvalifikaci bylo rozhodnuto, že tady na nějaký super výsledek asi není šance z mé strany. A jak vidíte, neustále mi ujíždějí dále a tady se extrémně peru s tím vozem. Časy jsou teď úplně katastrofické a bude důležité to dostat do cíle. Nerozsekat to. A držet palce Norrisovi. Wow. Extrémně nedotáčivé. Tady už jsem si byl jistý, že Lundgaard půjde přede mě, zatím se mu to ještě nepovedlo, ale to otázka času. No a je to tady. Najíždíme do posledního kola, ve vedení je stále můj týmový kolega a Christian Lundgaard se svýma Aston Martinem se tady snaží vybojovat 11. příčku. Oba teď budou mít výhodu, doufám, že se to obejde bez... Gratulujeme Norrisovi. Ten právě protěl cílovou čáru, jsme slyšeli jeho vysílačku. Radost obrovská. Paráda. Takže teď už můžeme dojet to kolo s jistotou a s klidem, že to Lando zvládl a povolil jsem mu také. Před těmi prvními pitstopy, nebo kolem těch prvních pitstopů, kdy jsem ho pustil před sebe a potom jsem bojoval o zuby nechty a snažil se udržet jezdce za mnou, což je naprosto normální v Monaku. Týmová strategie vyšla tentokrát dobře, občas nám to skřípe, ale tentokrát myslím strategicky skvěle. Pro mě výsledek špatný, pochopitelně, ale tam už to začalo špatnou kvalifikací, kterou jsem bohužel nakonec nezvládl. Je tady šachovnicová vlajka, jsme v cíli a to je historicky první výhra pro Tatru. Sice jsem se o ní nepostaral já, ale je to naše, je to tam a zapíše se to do dějin. Yes! Tak to bude paráda. Skvělý pohled. Tatrovka v Monaku na špici. Skvěle. Od kvalifikace po celý závod. Perfektní výkon od Norrise. A zase, že mu pomohlo, jak jsme promluvili do duše, předtím, než jsme odjeli do Monaka. A výkon předvedl perfektní. No tak snad to bude takto pokračovat. Ale doufejme, že už i mně se podaří zajet nějaký slušný závod. Nejprve masivní problémy a dvakrát odstoupení ze závodu. A ne úplně ideální výsledky potom. Mám na to, musím to zlepšit. No tady už to máme, pohled na celkové pořadí. Carlos Sainz ze 17. místa na příčku 9. V Monaku naprostá fantazie, 2 body pro něj, 2 body měl také Perez, protože zahal nejrychlejší kolo plus 10. místo. Jediný jezdec, který jel na 2 pitstopy a to ještě nuceně, protože měl poškozené křídlo. Po té srážce s tím jezdcem, co tam vyjížděl z boxu. Verstappen, Gasly na bedně, oba Mercedesy, Leclerc, Ricardo, Alonso, Sainz, Perez, pro mě 11. příčka, za mnou Aston Martini, Russell 14. No a wow, 4 jezdci, uff, tak to je masakr, to se nám myslím ještě nestalo, že by tolik jezdců dostalo tolik kol. 14. Russell je také už okolo, několik dokonce o více než jedno, takže je docela masakr, ale my se pojďme podívat na celkové pořadí. Kde Verstappen samozřejmě drží první místo, ale Norris se vyšplhal na druhou příčku před svého krajana Hamiltona. 22 bodů ztrácí na vedoucího Verstappena, čtvrtý je Gasly, který jde přes Pereze. Potom Bottas, Leclerc, Ricardo, Sainz se vyhoupil přede mě. Pro mě 10. místo z 19 body. Zatím neúplně vydařený vstup do třetí sezóny. Alonso Ocon kousek za mnou. No a bez bodů stále ještě hromada jezdců. V poháru konstruktérů držíme třetí příčku. 8 bodů rozdílu mezi námi a Mercedesem. Ferrari je za námi, McLaren, Alpine, Aston Martin, Alfa Tauri a bez bodu Williams, Alfa Romeo a Haas.
Red Bull se 44-bodovým náskokem. Tak dámy a pánové, to bychom měli. Velkou cenu Monaka máme za sebou. Další historický moment, mně se povedlo vybojovat pole position. První pole position v historii týmu a Norris vybojoval první historické vítězství pro Tatru a je to senzační práce a snad jich bude v sezóně ještě více. Já se s vámi pro tuto chvíli loučím, hoďte like, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně, pište do komentů, co vás napadne, rád si vše přečtu a uvidíme se zase příště, naviděnou, naslyšenou.